Známý český investigativní novinář, spisovatel, televizní reportér a hudebník Josef Klíma besedoval v Aši. V úterý 26. dubna 2016 navštívil vitrážový sál Muzea Ašska, kde na něj čekali desítky zvědavých posluchačů. Před samotnou besedou jsme oceňovaného novináře krátce vyspovídali i my. Jak se změnila investigativní novinařina za dobu, co ji děláte? No hlavně technicky se změnila, že jo? Nezapomeňte, že já jsem začínal dělat novináře, když nebyl mobil. To je úplně zásadní věc. Zastavili jsme někde u budky, tam se připevnili mikrofon, vytočili jsme číslo, bylo obsazený, zase jsme ten mikrofon sundali. Dneska samozřejmě máme skryté kamery, že jo? Nahrávají nám telefony, čili v tomto smyslu je to úžasný. Teď budu používat dron zítra. Potřebuji se dostat na nějakou stavbu, která je velmi záhadná, nikdo neví, kde se vzala. Čili ta novinařina se změnila technicky. Změnila se ale bohužel teda jako i vnitřně, protože samozřejmě ubylo svobodného prostoru. A dva deníky největší jsou koupený panem vicepremiérem, že jo. Už to samo jaksi něco signalizuje. A jsou tady samozřejmě zájmové skupiny velkých podnikatelů, kteří chtějí propojených na politiky, kteří chtějí koupit i další televize. Čili v tomhle smyslu teď je tady ten tlak na tu politickou korektnost. Víme, že i v Německu vlastně, který jsme vždycky považovali za vzor svobodné žurnalistiky, najednou jsme zjistili, že tam zatajovali trestní činy uprchlíků, jo. Prostě najednou se to mění, bych řekl, že ubývá ty svobody slova. Který z případů, který jste zpracovával, byl pro vás nejvtipnější a u kterého jste se naopak nejvíce bál? Ku podivu nebyl nejvtipnější, ale připomněl jsem si ho, když jsem jel sem. Já jsem natáčel v Chebu kauzu asi před 5 lety, že tam Vietnamci vykupují psy z útulku a jedí je. Jo. A ten je toho jednoho psa údajně, protože už jim ho nedávali, vykupovala nějaká prostitutka, kterou jsme tam v tom Chebu i našli. A já se jí přitáhl do auta, do toho našeho natáčecího. A teď ona byla taková dost, to byla prostitutka takový tý čtvrtý kategorie, jo. Byla nečistá trošku. A teď jak se sedla, tak se rozletěl kolem ní ten pudr. A teď já jsem viděl toho technika, který odpovídá za to auto natáčecí, jak ten inoxid se protáh. Rozumíte? A pak samozřejmě, když jsme jí vyložili, tak někde u pumpy koupil nějaký strašný počišťovací prostředky, asi hodinu to auto musel leštit, jo. To mi přišlo hrozně legrační teda, protože se bál, neví, co tam po ní nezůstalo. A strach jste měl kdy největší a z čeho? Tak já jsem jenom jednou měl v životě ochranku. Tenkrát jsme s nějakým Kroupou objevili takový divný úmrtí, divná autonehoda, divná sebevražda. Vždycky ty stopy vedly k jedné skupině a dostali jsme tenkrát jako takový varování z podsvětí, že po nás jdou. Tak to jsem měl jedinkrát ochranku. Jinak šel do nemocnice, se nechal odoperovat rameno, který měl urvaný z rugby. Já jsem musel dál pracovat, ale oni vám ten život neudělají klidnější, protože oni naopak jsou zvyklí vědět nebezpečí všude. Takže jsem měl 14 dní nebo 3 neděle takový, jako, že všude mě upozorňovali na nějaký nebezpečí, který nevím, jestli bylo nebo nebylo. Jste oceněnovaným novinářem, předpokládám, že vás vaše práce baví. Co jiného vás kromě práce baví? No, já vlastně mám ten mobil zapnutý furt. Protože když mi zavolal vrah Roztočil, který utekl z sborů, v době, kdy už jsem byl doma, stěhoval jsem nějaký prkna a od té doby vím, že mi může kdokoliv, ten novinářský pámbu mi prostě může zavolat kdykoliv. Čili já to vyvažuji tím, že ta práce nikdy nekončí tím, že si jakoby pro zábavu píšu hraný scénáře, který pak ty televize filmujou teda. Takže já vlastně druhým povoláním, a knížky si píšu, druhým povoláním si odpočívám od toho prvního. Takže teď jsem se ještě navíc vrátil k muzice, protože když jsem byl rocker, měli jsme Big Beat, teď mám trio takový jako folkový, naše vlastní písničky hrajem. No a to mě teda taky jako strašně jako začalo pomáhat.
ale oni nás všude teď začali chtít, jo. Takže já vlastně, já jsem ve stresu teď ještě z koncertu navíc, že ve 3 odpoledne natáčím v Mladý Boleslavi a v 8 večer hraju na Kladně, jo, třeba koncert. Čili vlastně všechny ty mý koníčky se postupně mění v povolání a ve větší stres. Takže mě baví, já vám řeknu, co mě baví. Mě baví odlítnout k nejbližšímu teplému moři, vyhnout se Čechům a poslouchat šumění moře. Povídání o příhodách z natáčení a názory na konkrétní kauzy se pan Klíma rozhodl prokládat hudebními ukázkami své vlastní tvorby. Příjemné setkání, které připravila Ašská knihovna, bude určitě patřit k těm, na které bude řada lidí dlouho a ráda vzpomínat. Dnes snad ještě mám půlku sklenky.